Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a jak jste mohli vidět v ukázce, tak téma je jasné. Úplaty, svetříky, svetry, kardigany, všechno, co se na jaře víc než hodí. Teploty nám kolísají, nikdy nevíte, jak se máte obléknout a právě úplaty jsou to, co nám může zachránit ten den a může nám ho udělat prostě svěží, krásný a jak vidíte za mnou, tak v různých barvečkách je to čistě o vás, který si zvolíte nebo kterou cestou půjdete. Aktuálně za chvilinku na www.lagabriela.cz najdete tyto kousky, ale my si dneska povíme nejenom o tom, jaká je kolekce za mnou, ale povíme si, jak se o úplaty starat, jak si je vybírat, jak poznáte kvalitu a co s nimi dělat, jestli skutečně praní v ruce je to správné pro váš svetr. Takže i o tom si budeme povídat. A samozřejmě nebudou chybět stylingové tipy a různé kombinace, které můžete zkoušet i vy v šatnicích. A můžete zjistit, jestli je to pro vás to pravé ořechové, anebo půjdete trošičku jinudy. Takže pojďme rovnou na to. Obrovský návrat twinsetů. Co je to twinset? Určitě si vzpomenete, ještě tak před 15 lety veliký hit, možná 20 let, už si tak nevzpomínám, ale vrátili se nám. A já jsem třeba osobně za to ráda, protože milovnice elegance, milovnice sladěných šatníků, nebo ženy, které nechtějí příliš mnoho času trávit kombinacemi a takovou tou klasickou záležitostí, kdy otevřete tu svoji skříň a teď jako stojíte a říkáte, já ale nemám co na sebe. A vidí vás váš manžel nebo někdo, kdo vás slyší a směje se, protože tu skříň máte plnou. U twinsetu se vám to prostě stát nemůže, protože tyto dva kousky jednoduše patří k sobě a díky tomu víte, že když je spojíte, tak to bude harmonické. Můžeme vidět, že už i ten návrhář vlastně zamýšlel tento kousek a tento kousek jako dvojčku. Prosím vás, na e-shopu můžete kupovat samozřejmě každé zvlášť, vůbec to nevadí, když si nekoupíte twinset. To je jenom takový detail, abyste si nemysleli, že se to kupuje dohromady jako kostýmek. Tyhle ty úplety z úžasného materiálu, který je lehounký, ale moc vydrží. A proč to vím? Jsme otevírali před 7 lety a já mám některé kousky z Ankory ještě stále v šatníku. Ano, nosím je. Ano, dokonce je nosím velmi, velmi často a pořád vypadají nádherně, skvěle a stejně. Takže pokud je dobře perete, vydrží vám v šatníku velmi dlouho. A tady vidíme, že toto je taková nadčasová klasika, že je záměr, aby nám ty kousky vydržely dlouho. Ale objevují se tam trendy záležitostí, jako je právě netradiční výstřih do obdélníku, kdy je to trošičku něco jinak. Pozor, výstřih není jakoby v tomto stylu, že byste měli poprsí ven, ale je spíše zavřený a je tam jenom vlastně tah na ten obdélníček, aby to vypadalo zajímavě a graficky v tomto dlouhém kardigenu. Jak vidíte, opět chytré řešení, protože zigzag střih, vlastně, nebo respektive výplet, ten zigzag dělá to, kam chceme, abyste se dívali. Takže ten hlavní panel a zádový panel je z toho zigzagu. A tady vidíme, že vlastně na rukávech ve spodní partii se opět opakuje tento vzor. Nástřihy na bocích, aby toho materiálu, protože kardigen je prodloužený, nebylo příliš. Když jste žena, která třeba má plnější boky, velmi dobře vypadá, když jsou tady nějaké nástřihy, průstřihy, protože přece jenom tam vzniká jakoby ten díl pro ty kalhoty. A když třeba ještě k tomu vezmete tmavě modré kalhoty, tak zase povznese vás to do výšky, opticky vás to trošičku zeštíhlí. A je to aktuálně trendy, tyhle ty výplaty jsou top. Takže máte něco, co je, co vychází z historie, tmavě modrá je klasika a přitom je tam nádech té trendovosti. Ale tento kousek, i když vytáhnete za 5-6 let, tak prostě nestratí své kouzlo. Úplaty Ankora většinou jsou vytvořeny na viskóze a pak jsou tam takzvané přidatné materiály, jako je akryl, elastan a tak dále. A vy se třeba ptáte, proč to tak je. Když uděláte svetřík čistě na viskóze, ne vždy má ty skvělé vlastnosti, protože viskóza je v podstatě přírodní materiál, dělá se to ze dřeva a je samozřejmě, je tam teda technická cesta, jak to udělat, ale je to v podstatě dřevo. A dřevo při vlhku, při namočení, má tendenci žmulkovat.
Takže jestliže ten svetr potom z viskózy, čisté viskózy, vyperete špatně, dáte tam vysoké otáčky, velké tření, nebo třeba perete ve stylu, že třete ten materiál o sebe, tak on se naruší. Jakmile se vlákna naruší, tak má tendenci potom dělat něco, co úplně nechceme. Takže proto kombinace materiálu, kde máme vzdušnost, prodyšnost díky té viskóze a pak vlastně přidané materiály, které budou vlastně zajišťovat takovou tu stabilitu toho svetru, aby se nám nevytahoval a aby prostě skvěle seděl. Když jsme u Twinsetu, tak já věřím, že teď jste jako spozornili, že najednou je tady něco trošičku jinak, tak i já mám na sobě část Twinsetu. Můžete pod něj, pod tento kardigen, který pozor, ale už je trošičku jinak střižený, má tady kapsy a je zkrácený. Já doufám, že to na tom videu bude vidět. Tady už ty nástřihy chybí, protože vlastně má tu zkrácenou délku. Takže já ho mám tak do poloviny zadečku. Opět vidíme skvěle řešené jenom zavazování, takže tady zůstává ta linka čistá. A vy si můžete dávat samozřejmě různé topy. Já mám na sobě například stovy krásné tílečko s krajkou, které určitě ve videích uvidíte i v jiném využití, než jenom pod tento kardigen. Ale máme tady dva vršky, které k tomu vyloženě pasují. Takže komu nevadí být modrá, modrá, zigzag, zigzag, tak volí tady tento modrý díl. A jestliže tam chcete trošičku odlehčení, tak velice hezky vypadá i tady toto. Já vám to takhle přiblížím. Je to jemná bílá, není úplně ostrá, vypadá perfektně, je to taková ta svěží barvička, která si volá po těch náušnicích, po těch krásných svěžích kabelkách, různých denimových bundičkách. Prostě to jde nastylovat na tisíc způsobů. Milovnice béžové, zbystřete, protože i pro vás je tady kousek. Opět kardigen, který má tu zkrácenou délku a vidíme, já to takhle radši sundám, ať všichni vidíme, zase opět úpletové tričko, halenka, svetřík. Vlastně dá se říct, že je to všechno najednou s tím obdélníkovým výstřihem. Takže já to zase přiblížím, ať vidíte barvičky, protože to není úplně čistá béžová. V té béžové je jemná bílá nitka, takže perfektně to vypadá s bílou. To je taková krása, když spojíte béžovou s bílou, přidáte zlaté doplňky, tak to bude nádhera. A nebo nepřidávejte zlaté doplňky, ale přidejte třeba materiály, jako je ratan, různé trávy a tak dále. Ono to potom chytne takový přímořský, francouzský look. Takže nemusí to být taková ta elegance, jak si ji představíte. A my jsme o tom povídali v minulém díle s Kirou, že ta elegance vlastně se vytrácí. A ano, můžete k tomu vzít jehličky, lodičky, ale můžete k tomu vzít i třeba takovou tu aktuální botu nebo její jemnější sestřičku, kde už máme vyloženě mokasínku. A to bude ta krásná, sofistikovaná, luxusní záležitost, kterou nepochopí každý, ale pochopí ji ten, kdo ji má rád. Pojďme se podívat na video, jak jsme stylovali tady tyto svetříky, kardigeny a hladší materiály. Já ještě než spustím teda tady pokyn, ať se pustí video, tak vám ukážu ještě prodloužený až takový kabátek, který má teda trošičku hutnější, ten materiál je pevnější než to, co mám na sobě. A vidíme skryté patenty zlaté. No a on to totiž není zase opět jenom kardigen nebo kabátek, ale pod tím najdeme tričko nebo halenku, svetřík s krátkým rukávem, který je takto prodloužený, má nádherné zdobení 3D kolem výstřihu a ve spodní partii přinechané rukávy, má to rukávek, ono to tak nevypadá, ale kryje to paži nádherně. A opět vidíte, že ty kabelky za mnou tady nebyly vybrány náhodou, ale je to právě na kombinace a na jaké, se pojďme podívat na to video.
tamhle přejdeme na mohéry, vlny a tady se zastavíme, jak se vlastně o ty úplaty starat. Protože většina z vás mi u kasy řekne, no já to vyperu tak jako ve vlažné vodě v ruce. Hned dvě věci, které mě zarazí a úplně se, nejsem nadšená ve vlažné vodě. Ne každý vnímá, co je teplota. My máme vlastně zhruba 36 až 37 stupňů. A vemte si, že v pračce perete na 30, což je vlastně docela jako studená voda. Dá se říct, že jako taková, ano, vlažná, ale já už znám ty ženy, jak jako, aby se to vypralo, tak tam dáme jako teplou, jo. A to už může být 40, někdy i 50 stupňů. A ten svetr nemusí dopadnout dobře. Takže máme moderní pračky. Moderní pračky mají programy na vlnu. Ty jsou navrženy tak, aby ždímaly správně, aby ten cyklus byl pro ty materiály nejlepší. Nic ve stylu mačkání a tím pádem lámání vláken tam nevzniká. Takže důvěřujte vaší pračce a perte v pračce na vlnu dle pokynů. To znamená, když je tam 30, máme vaničku podtrženou jednou, je to jemné praní, když dvakrát extra jemné praní, to znamená, snížíme otáčky. 600 otáček, 800 otáček, ty materiály zvládnou úplně v pořádku. 1000, 1200 už právě může způsobit to, že se vám ty vlákna polámou. Takže to jenom takhle k praní. A potom bych vám ještě doporučila, pokud ten svetr vytáhnete, je samozřejmě mokrý, tak ho v žádném případě nevěžte na kulíčky, někde jakoby na šňůru, protože z něho budete mít v podstatě šaty. On, jak je nasáklý tou vodou, tak tou tíhou vlastně tahá ty vlákna dolů, no a může se vám deformovat tvar. Ani na ramínko není po vytažení z pračky vhodné ty svetry dávat. Lepší je vytáhnout sušák a ty svetry dát na plocho, dáte je vyloženě takhle, necháte je mírně proschnout, nebo třeba na ručník někde, jo, a položit, necháte ho proschnout pár hodin, záleží samozřejmě, jaká je teplota, teď snad už to půjde rychleji, a pak ho třeba necháte dosušit na ramínku, to už je v pořádku, ale on se musí zbavit té přebytečné vody, kterou má v těch vláknech jako základ. Z čeho se skládají svetry? Já mám na sobě svetr z buntu, respektive všechny tyhle ty měkonké svetříky jsou z buntu. Je teda v barvičce tady kolegyně, moje statická, tak ta má blankitnou. Ta je nádherná, ona je to fakt taková baby blue. Řekla bych vyloženě baby blue, dětská modrá, kouzelná barva. Tak tam je vlna mohair, já mám na sobě vlna mohair, opět toto složení. Teď se ptáte, mohair, mě to kouše. Ano, velice citliví lidé, kteří jsou citliví na materiály, jako ve stylu, že vlna a mají okamžitě nějakou reakci, tak si to nekupujte. Ta vlna mohair má prostě nějaký charakter. Já v tom chodím denně, jsem v tom celý den, nemám s tím problém, ale to jsem já, vy to můžete mít jinak. Takže jestliže máte problémy s vlnou, toto nekupovat, prosím vás, ať to zase může třeba si koupit někdo, kdo to rád využije a má to prostě rád tyhle ty materiály. A samozřejmě ta hřejivost je neskutečná, proto to tak ráda nosím v tomhle období, když nevíte, jak bude, tak on vlastně, když je vám horko, tak vás ochladí ten svetr a zase, když je vám zima, tak vás zahřeje. To jsou ty přírodní materiály. Opět je tam přídavek nějakého materiálu dalšího právě pro tu stálost, co se týká té struktury, aby se vám to nevytahovalo. Gumičky ve spodních partích, takže vy můžete kasat, vy si můžete tady tvořit to, co jsem si vytvořila, že vám tady pak kouká tohleto tílko, mimochodem tílko stovy s kraječkou, jsme před chviličkou na mě viděli v té lomené bílé, tak tady máme puntík, efektní puntík, je úžasné, hravé, dá se takto zkombinovat právě pod ty svetry nebo třeba do saka. Tova má báječné saka, kdo má rád sáčka, tak já vřele doporučuji. Vím, že je to o svetrech, ale musím to tady ukázat, že když to potom zkombinujete se sakem a třeba s černýma džínama, teplákama, širokýma kalhotama, prostě tam se dá hrát. Sako je, určitě jako sakům budeme věnovat také nějaký díl, protože sako se nám vrátilo do módy, hlavně tento trošičku oversize prodloužený střih. A mimochodem sedí, že nám i do větších velikostí vypadají báječně. Takže to jsme jenom tak zastavili u těch sáček.
a vrátíme se oklikou ke svetříku. Ukážeme si jeden bombónek, který tady na nás čeká. Je to svetr, který můžete vzít na událost, jako je oslava, svatba. Je to luxus. Je to kousek, který má v sobě merinovlnu. Merinovlna, speciální druh ovcí, které žijí ve vyšších nadmořských výškách, takže to vlákno, tomu se říká jako supervlna. Je ještě hepčejší nebo vyloženě jako měkoulinkatější než tady tento, což jsem si myslela, že už jako vůbec nejde, ale jde. A samozřejmě zkrácený kardigen přehodíte přes ruce i v tom létě, když ráno třeba chodíte i brzyčko do práce, tak ono nebývá až tak teplo. Vy to dobře víte, ty, které tam pokyvují a říkají ano, ano, v 5 ráno opravdu nebývá teplo. Tak tenhle svetr vás zahřeje a vypadá dobře právě i přes třeba šifonové šaty. Lehce dáte do kabelky nebo přes kabelku. A jdete zase domů, když je to parné horko. Takže to je svetřík, který já doporučuji vlastně celoročně, protože v zimě ho zase využijete jako navrstvení. A má neutrální barvu. Já takhle přiblížím, jestli to vezme ta kamera. Je to taková ta prostě vlněná barva, která právě sluší téměř každému. No a pojďme na video, jak jsme si pohráli s těmito svetříky. Stylingové možnosti, jak nosit svetry, těch je, ale my si ukážeme jarní varianty, protože přichází jaro a chceme se dozvědět něco o aktuálnosti, nebudeme se bavit o zimě, že jo. Takže pojďme na to. Jeden z mojich oblíbených triků, jak nosit úpletové svetříky, ať už s dlouhým nebo s krátkým rukávem, je to podle toho, jak moc je vám zima, tak je dát je pod košile. Říkáte si, to je takové jako divné, to jako jak v té práci jako potom budu fungovat. No prostě jednoduše sundáte košily stejně, jako když sundáváte kabátek nebo sako. Jestliže vám je ještě zima, klidně vrstvěte dál, dejte na košily ještě sako a máte vlastně už 3 vrstvy, takže to už by vám ta zima být neměla. A tady vidíte, jak skvěle to vypadá, je to svěží, je to jiné. A já se zastavím u košile z Buntu, která je teda ze 100% bavlny, ale co je na ní zajímavé, má jenom jednu velikost. Jedna velikost. A vejde se do toho, že na od 34 do 44 nemožné? Jisté, protože já si mohu dovolit s 34 schválně dělat tyhle ty věci, že si vezmu velkou košili. Jestliže už máte ale 44 velikost, tak tam ta velká košile by byla trošičku na škodu. A proto ta košile na vás bude působit jiným dojmem než na mě a je to tak v pořádku. Takže báječný střih, báječná košile ve dvou odstínech. Máme takto žlutou a nebo milovnice tmavě modré jásají, protože ta je taktéž kouzelná. A vy za moment pochopíte proč, protože nejenom, že tady máme spoustu nových svetříků, ale také za mnou je spousta kalhot, které sedí geniálně. Ale vraťme se ke košili, protože tady je jeden zajímavý moment a to je řasení. Záměrně tady nemám zřasenou, ukážu vám lehonkým pohybem. To máte nahoře, takhle to zavážete a máte vlastně košili tvarovanou. Takže ženy, které třeba právě mají širší boky, potřebují vytáhnout tu košili takhle do těch oblinek, aby z boku se trošičku vyštíhlili, tak toto je báječná volba. Takový velkorysý rukáv s protiskladem, je to aktuálně módní.
Trošičku jakoby ta manžeta je užší oproti tomu velkému objemu, ale vidíte, že tam je jakoby potenciál k tomu dát tam i širší zápěstí. Mě moc, moc tahle kombinace baví, je to jiné, je to zajímavé, je to svěží a pořád hraničíme mezi elegancí a něčím, co je jakoby právě trošičku mírně volnočasové. Takže je taková hra elegance, neelegance. Co se týká ještě těch svetříků, tak vám ukážu skvost, který možná se nám nepodaří tak dobře nafotit. A to je takový svetřík, který má ale krajku. Ona je to vlastně vypletená krajka, která je pružná, je to čistota a zároveň něco jako zajímavého v odstínu, který je samozřejmě pro teplé typy alfa omega. Je to nádherná pomerančová barvička. A pojďme ještě ke konci si ukázat teda, co tam za mnou jsou ještě za ty kalhoty. Takže svetry uzavřeme, já myslím, že jsme si řekli spoustu typů triků rád. A na videích samozřejmě vidíte ty stylingové, nejenom kombinaci, tak to, jak mám na sobě. Přijeli nám skvělé džíny, které jsou v boysí střihu, to znamená trošičku jakoby chlapeckém střihu, nosí se mírně klidně snížené, ale co ženy? Je na nich nejlepšího, tak že jsou rovné. Rovné kalhoty, které mají odlehčený materiál, odlehčený denim. Takže kdo chce, dá si trošičku na boky, spadne ten se mírně dolů, říkám mírně, a nebo teda vytáhne nahoru, je to čistě, čistě o vás. Takže to jsou takové lehonké kalhoty denimové v střední modré. Ale my tady máme ještě jedny krásky, které jsou trošičku víc světlejší. Rozšířené nohavice, vysoký pás, ten materiál, no, nebudou tady dlouho, je nám to asi všem jasné, protože ten materiál se nedá samozřejmě přenést, ale to je hebkost, milovnice kalhot na léto, jásají, protože v tom jim horko skutečně nebude. Další kousek, který tady je pro milovníky kalhot i v tom jarním letním období, tak je střih, který už máme osvědčený, je profláknutý, sedí, jak se říká česky, jako prdel na hrnec, prostě je to tam nádhera. Podkolení délka, tady jenom ty švy, já vám to takhle přiblížím teď, ženy, které třeba si chtějí něco pořídit, tak já vám to trošinku přiblížím blíž, protože ono, popis je jedna věc, ale to, když vám to ukážu zblízka, tak je to trošičku něco jiného. Takže i když je to světlá nohavice, má tady ten klínek, který trošičku tu postavu a ty bočky zeštíhlí, takže perfektní kalhoty se středním sedem, není to vysoké, je to spíš jako bez střední, nejsou úplně pasovky. A sedí skvěle až do všech velikostí v podstatě. Každý rok je opakujeme, každý rok jsou vyprodány, protože je to odlehčené, je to svěží, světlé, nádherný kousek. Sukně. I sukně se tu objevily v takovém tom a la sportovním nádechu, takže ženy jásají, protože tu už jsme tu zase dlouho neměli. Vy už na internetu teď najdete aktuálně tuto v takové té oranžové, v té svěží krásné barvičce, ale přijela i vlastně taková to marcipánová, která skvěle ladí právě třeba s tou žlutou, s modrou, můžete kombinovat, jak je vám libo, takže bych řekla taková základová sukně, která se hodí téměř ke všemu. A další základová sukně, která se hodí téměř ke všemu, je tady tato v bledoučce modré, klínové kapsy. Je to pružný materiál, pružný pás, krásně jakoby obkrouží postavu, takže větší zadečky. Ženy, které nenosí ty rozšířené sukně nebo plize, protože mají pocit, že jim jako ty zadečky tady nabidou. Toto je váš střih, protože ono se to krásně na ten zadeček prostě natáhne a vypadáte, no, o dvě velikosti menší v podstatě. Záleží, jak tam samozřejmě budete pasovat ten vrchní díl. Skvělá délka, protože se pohybuje kolem těch kolen. Většinou ty kolena jsou zakrytá, ale záleží samozřejmě na vaší výšce. Kalhoty, které bývají pryč okamžitě, tak jsou tyto.
Vidíme džíny, které jsou jako tepláčky, vychází z tepláčkového stylu, takže vlastně tady máme trošičku víc materiálu, dole se lehce zužující, švy jsou posunuty dopředu, aby vám zužovaly nožku, rolovat na koncích můžete, nemusíte, je to čistě o vás, proč se to dělá, už bychom mohli vědět za ty 2 roky, co povídám a povídám, je to proto, aby vám vlastně veškerá pozornost šla na ten kotník, který bývá nejužší částí nohy, takže koupit si krásné boty. No a máte prostě kalhoty, které budou vypadat do všech velikostí dobře, protože tím, že mají pružný pas, tak vám tady neudělají ten štěp. Když tady to nemáme hladké a vezmete si kalhoty třeba, které končí někde tady v tomto prostoru, kde my máme ty tukové zásoby, co vám mám povídat, jako každá žena to tam má v menší či větší míře, tak když se to tady přesekne, ono to není moc pěkné. Takže díky tomu, že je tam pružný pás, tak vlastně se vám tam nic nebude sekat a je to takové hladší. Třeba pro jablíčka velmi, velmi vhodné. I pro ženy, které mají tvarovanější pozadí a dolů se samozřejmě zužují. Takže základní tmavě modrá, hezky se kombinují s marina stylem, s takovým tím námořnickým. No a už evergreen, který mám já aktuálně na sobě, cigaretové kalhoty, tady máme vlastně narcisově žlutou, krásně vypracované z materiálu, který je velmi, velmi příjemný a nic neproznačí, je to taková kamufláž, takže i v těch světlých kalhotách si myslím, že se nemusíte obávat toho, pokud teda opravdu ty nožky nemáte úplně, úplně špatně, tak tady jsou vlastně sestřičky v totožném střihu v lomené bílé, pozor, to je taková ta off-whiteová a v té narcisově žluté, která je tak svěží, nádherná, ale to opravdu ta barva nás moc baví. Jsou tady kalhoty ještě k kostýmku, které jsou volné s vysokým sedem. Ženy, toto, kdo oblékl a měl správnou velikost, tak vypadal vždycky perfektně. Akorát tenhle kostým máme neustále vyprodán. Takže sledujte i naše webové stránky a starší kousky, protože se může stát, že doskladňujeme. Někdy to trvá i 2 až 3 týdny, než se došijí ty věci. Takže teď například aktuálně vím, že tam máme nové svetříky ze Zapsuty s těma dírkama, co se úplně všem líbily na přehlídce, byli jste z toho úplně nadšené. Takže věřím, že teď možná aktuálně ještě stále jsou. Doskladněné jsou sukně s monary a tak dále. Takže my na vás myslíme, jedu k nám tepláčky z neoprenu, na které čeká tam hodně lidí na druhé straně. Takže my na vás myslíme, doskladňujeme samozřejmě to, co je, nebo co si myslíme, že by ještě jako ten zájem tam byl ve větším. A víte, že stále nám přichází něco nového, něco zajímavého a určitě, když nebude přicházet, tak se zaměříme na vzájemné kombinace těch věcí a budeme si víc ukazovat, jak na to. Protože, co si budeme povídat, je jaro a všichni už asi teďka budeme za chvilinku přihazovat ty šatníky, takže určitě si zase dáme pár rad typů a triků, jak na to, jak být nemilostrný a vyhazovat správně. Nebo darovat správně, to ještě ta lepší verze, a jak to dělat prostě, a jak si vůbec ten šatník vlastně poskládat. Ale o tom někdy příště. Já vám děkuji, že jste sledovali náš pořad Móda bez mula. Vy víte, že příští čtvrtek opět v 18.00 na YouTube La Gabriela najdete tento pořad a mě nezbývá, než vám poděkovat. Já jsem velmi ráda, že chodíte k nám na prodejnu, že tady řádíme společně, je to nádherná energie, mě to moc baví, moc mě to naplňuje a já věřím, že kousek té energie takhle posílám vám, které jste nemohli přijet, nemůžete přijet, jste na druhé straně republiky. Užijte si víkend, užijte si každičký den, každičký moment a opět se uvidíme. Mějte se krásně, nashledanou.